Čau, vítejte u survival hry Next Day Survival a vytvoříme si nejdřív charakter. A nějaký tady ten třeba, Adolf. Next Day kalhoty nějaký. Aha, velký výběr kalhot. Nevadí. Tak, a dáme start game. Takže máme tady na výběr módy a jeden z módů je PvP, což je hráči proti hráčům a zvířata a podobně, questy a podobně. PvE, že jo, NPCčka proti sobě, hráči spolu a... Pak můžete hrát single a... Tam byste asi nenarazili na nikoho. Last Survivor. Tam je jedinej. Aha, že Last Survivor je něco ve stylu PUBG, kde taky postupně se zužuje ta oblast. Tady dáme PvPčko, zkusíme. Takže jsme buď měli štěstí ve spawn, nebo jsme se prostě objevili dobře. A jsme u nějaký vojenský základny. Je friendly. Ne bojíš, neukušu. Neukušu. Ty krása. Já mám absolutně nic. Jo jasně, nemám nic, co bych uvařil, super. A je zásobník. Jako super, to se mi v Daisy stávalo něco podobného, že jsem vždycky nacházel zásobníky a zásobníky a zásobníky. Ale by člověk našel tu zbraň, do který ten zásobník mohl dát, tak to ne. Jdeme dovnitř. Je safe zone, aha, takže ono to je vyřešení takhle. Takže tady by mě víceméně nikdo nemělo zabít. Nebo by to nemělo jít. Ah. No, máme se tady ještě fakt jako brát itemy, tak to je super. Tak se tady prohledáme tábor. Jestli tam nebude něco ještě užitečného. A ono se jako postupně něco nachází, nevím, jestli se to despawnuje, jestli... Když se někdo spawne, tak... Schválně si dovoří ty dvířka u těch. Nejde. Malo bychom chtěli asi hodně, ale dobrý. OK, tady nějaký živý questy. Okej, okay, tak do něj můžu voxovat, nic se mi nestane, super. To přátelské území tady. Já jsem zapálil! Můžu se najíst, můžu ti to sníst? 16. level, OK. Ah, mu to prodáme. Chtěl koupit pistoli nějakou. Dva půl tisíce, aha. Tak to nemám, no, jako. To je trošku blbý. No tak to nebudu prodávat mapu, že jo. Krása, to fakt jako ne. A udělal bych to schválně do doby, než umřu. Tak uvidíme, jak dlouhý tohleto video bude. Co jsem čapku ruskou. To není na škodu. A nevzít nemůžu. A batoh, lepší batoh, že by lepší batoh. Medium backpack. Já si myslím, že rozhodně asi lepší batoh. Maska, super, to se mi taky hodí. Na ústa. A jdeme. Co je na tom stole? Polovač. No. Jako k něčemu to bude tady to proskoumávání té oblasti.
Nic tam není. Asi zbytečný to proskoumávat, asi jo. Fakt, že jo. Že problém je, že nemám ani jako žádnou zbraň. Co by se mi jako něco hodilo. Takže mi jako nebude nějaký jantar hned zabíjet. Už je fakt absolutně nemám nic, že jo, jako. Tak jako co bych chtěl, tak že jo. Po 6 minutách, aby byl po zuby ozbrojený. A je zima, ta čepka se mi hodí. Mám vzadu nějaký barák. Tak se koukneme, co tam je. Doufám, že něco užitečného. Jasně, že máme vejslot na věci. Super. Hej, někdo byl už. Je to otevřený. Ale jo, dobrý, bunda je dobrá, bunda je dobrá. Dělal si tady oheň. To ohniště je čerstvý, ještě se z něho kouří. Ještě někdo před chvilkou byl fakt super. Asi takový docela blbý pocit, protože nemám vůbec žádnou zbraň. A myslím si, že rozhodně blbý nápad jít po silnici, ale co už. Jednou jsem se tak rozhodl a už není cesty zpět. Jako risknu to, kolik tam může být hráčů. On nemá žádný kalhoty, aha. Fakt nátej. On nemá ani boty. Ah, to je špatný. Tak co to je, mám to světlo. Co to je za zvíře? Vlk. No, potřebuji nůž, jako asi jak to maso z něho dostanu, jako rukama asi ne, no ale. No, tak super, jsou tady vlci. No, tak vám se to dalo asi čekat. Ještě narazím na méďu a budu úplně happy. Já fakt potřebuji ty boty, ty kaloty. Protože takhle fakt jako daleko nedojdu, už nejbliká ta vločka a to není rozhodně dobrý. Tak, kam půjdeme? Že jsme šli do té factory. Půjdeme tam. Tady jak nějaký město, nebo co tady je? Někde. Když půjdu doleva. Medvěd! Já jsem fakt říkal... No, já jsem vlastně říkal, že chci vidět medvěda. A jo, no. A jo, no. Méďa to zdal. Dobře udělal. Nehýbat se, medvěd si vás nevšimne. A už jde pryč, super. Klídek, pohodička. Méďu nechte odejít pryč. Já jako tam, mě fakt jako zachránil asi fakt ten inteligentní reflex. Jdeme pryč.
Dál od mé jedi. Ah, shit! Dál od mé jedi! Méďo, kašli na to. Nemůžu to udělat za sebe, nevím, jestli mě honí nebo ne. Méďa je v pohodě, Méďa je v pohodě, Méďa to vzdal. Ale tak, když vykouří tři kravičky denně, tak to je pak těžký. Mě pak nemůže doběhnout. Jako to mi třeba v tom DayZ chybí, jako ty zvířata, jako nějak ty útoky těch zvířat. Já jako fakt nevím, kdy na mě nějaký zvíře zautočilo. Jako zase to všechno nesmí být zase přehnaný, jo, by tady na mě vyběhlo 20 medvědů, to už by bylo fakt jako hardcore. Tam něco? Není, všechno buď vyčorovaný, nebo nevím. Dobrý. Mám hlad, žízeň, utíkám. Super kombinace. Takže zatím žiju 12 minut. Což není špatný. Já nevím, já si moc, jako moc naději jako nedávám, jako že bych přežil nějak jako dlouho, protože absolutně nemám štěstí na to něco najít. Jo, jako štěstí mám, ale já to maximálně najím medvěda. To je tak asi všechno. Jaký checkpoint? Tady je ohniště, super, teď se ohřeju. F-ko Interact. Nepotřebuju. Chci nějakou zbraň, prostě nějakou kravinu, cokoliv. Třeba bazuku nebo něco slabšího, já nevím. Jako, už jsem fakt jako... Nevím, jak se ubráním prostě ničemu, neubráním se ním mravencům tady. Já mám absolutně nic. Je fakt tragédie. Jako... Tady vůbec není žádná sekera nebo cokoliv, tady sekají dříví a nemají vůbec nic, motorovku, nic. Nevím, jestli to nářadí jim odešlo někam, nebo já nevím. Tam jsou budovy aspoň. Tam je nějaká strážná věž, tam by mohla být pistole. Super, jsme u nějaký základny vojenský... Nějaký voják, super. Hej, pane voják, jste friendly? Ten PCčko. Ten tank tady, ty. Jsem udělal na tu strážní věž. Jsem něco. A tak ne. Jako tady fakt nic není? To mi jako nedáte ani tu sekerku na obranu. Jo, napít, potřebuji vodu. Jo, trubku. Mám trubku, první zbraň moje. Tak já nevím, jaký... Takže backpack. Takže 5, 10, 6, 12 a 5, 17. 3, 6, 3, 6, 3, 5. Úplně stejný. Jo, jasně, aha, on tam je napsaný. 19 slot, 17 slot. A kolik mám tady, kolik má tady ten? OK, takže samé tady ten hunting backpack. Ten je lepší. Brambory. OK, super. A
aspoň něco. Ten baráček mi zatím udělal největší radost. Popravdě mi udělal fakt jako lékárnička. Tak. Nevím, jestli může být ještě lepší, ale já jsem spokojený. Jdem k tomu ohni. Jdem ohřát ty brambory. Si napijem vodu. Napijem vody, ale se bude asi už nějaká nakažená, ale co už. Se je to studna jako veřejná, no, tak jako snad. To je friendly, asi nebo není friendly. Ten písíčka nebo nejsou. Jo, dobrý, jdu dělat brambory. Super. A co mi jde udělat? Doufám, že mu nevadí, že jsem ho tam okrad. Salák trošku. To je NPCčko, nebo není? Já vůbec nevím, to je pak těžký poznat. Kdo vás sejme u ohni. Ne, chodí jako NPCčko. Dobrý. Takže... sníme si brambory. Mi bliká. Dobrý, nice, dobře. Doplnili jsme všechno možné, co šlo. Což je super. Teď by mohl být nějaký prodejce, já bych mu prodal ty batohy, který nepotřebuju. Podívám se do těch baráků ještě. Zatím jako fakt jako dobrý. Puška. Ne, to se mi nemohlo stát. Tohle to je moc lucky. Musím jít na čavičku. Ta už je spocená trošku. Z toho, jak jsem utíkal před Méďou. OK. Já mám fakt do toho ty náboje, co jsem našel? No tak to nechcete, ale... to jako nechcete? 28. A kamo je lepší čepka. Kamo, čepka je lepší. Sorry, ale... tak jo, tak pojďte. Pojďte, NPCčka, to je NPCčka. Jako, popravdě jako, jestli uvidím někoho... nějakýho hráče, jako vlastně sejmu nic proti, jo, ale... zajímavý... o, 59 hodin, tyjo. 59. level, OK. Nice. Military jacket. Dobrý. A co, jako nějaký kalhoty by to chtělo? Vzem si jeho mapu, super. Boty, nice boty. Mám boty a kalhoty. Vánoce jsou tady. Mám takový velký pocit, že mi jako to NPCčko, ne NPCčko, ten hráč může sejmout pěkně. Takže co ti prodáme? Sedmnáct slotů. Čepku. No, jako fakt jako, já tady vyhazu asi jenom do větru. To je fakt vtipný teda, super.
Kondenzované mlíko. Super, tak já si to dávám sem, já to potřebuji ale prodat jako trade. Nemám žádný prachy, jo, jako, super. Chci ho koupit, ale nevím, jako... Aha, ona si došlo, no, že mám na AKčku. Ano, jsem hodně naivní asi. Co bylo? Si otrhám něco? Já koukám, co to tamhle to je. Dobrý, jdeme, jdeme, jdeme. Jako nevypadá to hrozně špatně, líbí se mi, že tady fakt jako je víc těch lidí. Ah! Proč já musím vlézt vždycky do ohně? Nevím, proč jsem to nedával, proč jsem to dával do storage, že jsem to mohl prodat, ale... Co už. Ne, tady se vracím zbytečně. Civilista? Civilisty nebudeme zabíjet. Máme si jaký pravidlo. Ještě zbýváme tady do toho baráku, že tady ty baráky jsou úplně výživný, jo. Tady prostě nechá někdo ležet pušku na zemi, jo. A neřeší to vůbec. Tak si ji prostě vezmu a nikomu nechybí. Tady je něco nahoře. Bandáž, super. Hele, popravdě jako... Jsem čekal, že už budu jako mrzo? Brzo mrtvej, jo. A ono ne. Ono jako si žiju svým vlastním životem, kefír. Kefír, kefír. Co tady je? Bylo něco... Ale ne, ale ne, ale ne. Něco vyhodíme, čepky vyhodíme, čepky vyhodíme, čepky vyhodíme, čepky vyhodíme, vezmeme si to... Nemám do toho žádný návoje, super. To je bezvadný. To je fakt druhá možnost, co se mi stávalo v Daisy, že člověk našel našel hromadu zbraní. Nevěděl, co víc, co dřív si nechat a... Nakonec to dopadlo tak, že umřel, protože ho někdo zastřelil. Což se mi taky stalo párkrát, ale... Takový je život přeživšího. Já nevím, jdu někam dál, kde jsem? Jsem tady v té vesnici. OK, takže tam jsou nějaký looters. Takže zkusíme jít za nima teda. Zkusíme sejmout. Když nevím, no s těma 8 nábojema. Jestli si hrát na hrdinu. Hrdin díra v plotě. Ach jo. Nepřeskočím to, nepřeskočím to, musím jít vchodem, jak slušný člověk. Ach jo. Podle mýho, když bych do ní střelil, tak jako asi špatný. Takže jdem na blbou stranu, to jsme zjistili. Chtěl potkat nějakýho toho médiu, abych se mu pomstil za to, jak mě tam prohnal. A ten někdo je. Aaaaaa!
Příště, prosím, řekněte mi, až budu útočit na level 61, že na něj útočit nemám. Tohle to bude z toho videa všechno. Říkal jsem do první smrti. Neměl jsem ho provokovat asi. Díky za sklepnutí a zatím čau.